Dáš udělá několik kliků. No, já bys to udělám, ale neudělám. Jak uděláte dáš několik kliků. Okres Tak, 4. teď se podíváme na Pindu, jak jde do akce. V okresním přeboře jsem byl na 4. místě. Tož to jo? Na vesnici u nás, takže Tož to jo. porazil jsem Miláďu, takže Tak jdem. už ty dáte jenom hlad. Jasně, takže posilující hlad na začátek. Po zásluze. Posilující hlad piva na začátek. Tak, a jdem. To byly 3. Tádo. To je Tak. doping, to je... Tak jdem. Táda jde na věc. Jeden a půl. 2. To si dáš prču, ne? Chlape. Jaké si ty cviky tou Pauza. Pauza. Necelý 2 kliky a pauza. Jo. Proč se válíš po té zemi? To je zvláštní styl. Chlape, vybičuj se. Co to je? 5 ještě. Motivuj se. 2,5 kliku. normálně. Se tam válíš jak ještě raňánka. Tadeáši, 2,5 kliku a pauza druhá, vole. Počkej, tam už dveře tady. Motivačně normálně. Holky, dejte mu pusu, ať se zahřeje. No, ne. Druhá pauza po 2,5 kliku. Ty si piču, ty vole. Já jdu 2,5, 5, ty kokot. Ty jsem viděl, ne? 2,5. Kliky pán. Tak to... Taková ještěrka. To bylo tak... Ty si rád šíšu a pak to dokončil. To bylo tak čtvrt kliku.